Ahojky srdíčka, já si myslím, že už jste všichni zaregistrovali skvělé akce, které nás teď čekají a chtěla bych vám doporučit. Ozvěte se lidem, kteří od vás berou agenta, kteří od vás berou aviváže, nebo koukněte do objednávek, kdo si tyhle věci kupuje, anebo si je bere do zásoby. Máme tam teď 2+1 na agenta, to je od zítra akce, plus tam máme 3+1 aviváže. Vychází to cenově na pakatel. Ušetříte tam strašných peněz, protože jenom na agentovi mám pocit, že je to přes 100 ušetřenou. Jo, dávejte to těm lidem vědět, ať se o tom ví, že tahle akce tam je. A při té příležitosti můžou právě vzít zrovna ty aviváže. Jo, aviváže tam máme v akčním letáku, jsou tam 3+1 zdarma. Za mě osobně prostě bombastický akce. Tyhle akce prostě jsou the best of. Takže prosím vás pěkně, kdo chcete, kdo máte tu možnost a jak to mám říct, kdo chcete ty penízky z té Aurony mít ty prolevněný balíčky a mít se dobře, tak určitě využijte tyhle parádní akce. Je to akce, která se opakuje plus minus jednou za půl roku, protože co jsem koukala, tak naposledy agent byl v srpnu. Jo, takže opravdu je super příležitost toho využít. A v akčním letáku aviváže to jsem sdílela hned, protože aviváže, když můžete střídat třeba na oblečení něco jiného, na ručníky něco jiného a na ložní prádlo něco jiného a navíc cenově úplně bombasticky a nelejete toho tam mraky, ale prostě malou odměrku, za mě bomba. Takže, kdo budete chtít, kdo budete objednávat, nezapomeňte využít tyhle krásné akce. Akce na agenta je od zítra 11. do 18. Tak určitě neváhejte a objednávejte. Kdo byste chtěl udělat první objednávku, tak neváhejte mi napsat. Já vám řeknu veškeré výhody a případně zadávejte číslo 420-16218-3794 a tím se dostanete do mé sítě. Takže zatím se mějte krásně a pa.